Tak, za chvilku nás čeká taková výprava, kterou jsme naplánovali na poslední chvíli s kamarádem Standou, který je výborný sumcař a dlouho spolu už rybaříme. Takže jedeme do Itálie, jedeme na pád, moc se těšíme, akorát, že jsme tam ještě nikdy ani jeden z nás nebyli. Jedeme zkusit sumce a sandáty, tak držte palce, snad se nám to vydaří. Máme úplně natřískaný auto a věřím tomu, že až tam dorazíme, tak budeme mít co dělat, to všechno vyskládat. Ale i tak si myslím, že si to užijeme, i kdybychom nic nechytli a prostě odpočineme si, což je hlavní v dnešní době, v tom stresu si odpočinout. Tak jo, tak držte palce, čus. Tak, jsme na místě. Trošku jsme zabloudili. Máme za sebou asi 8 nebo 8,5 hodiny cesty. Ale jsme tady. Problémy s klackama tady máme, tyjo. Obrovský stromy. Totální masakr bordel. Vracák jako kráva, že tady s náma mává. Chtěli jsme tu chytat, ale radši možná pojedeme pryč, protože to je fakt bohubu. Tam máme nějaký ostrov, který na nás jede. Hezky. Yeah. Ne? Máme jít daleko teda jako, ale... Je to OK? Máme kotvu daleko, tak v hodě. Hezka. Stando jest, ty vole. Klikáš? Ale já teďko... Už to tahám, vydrž. Tak můžeme. On to vypnul ten motor, jedná stáhne, chvilku. No, motor je jakoby jenom stáhne. Jo. Vypnul prout, no. Oh yeah. Welcome to Italy, vole. Že jsme ji neviděli. První italský fousáč. Tady nám akorát projíždí pod sonarem. Bojovník, máme ho nějaký 3 metry na rednem a furt se nemůže odlepit. Proudu ještě využívá ty síly, ale to je pěkný. Mě bacha na ten motor, kolem žijeme vysoko. A co? Krásný záběr za sebou, ty opustníčko, to je úplně totální vidělo. Jsou záběry, ty piče. Okay. Tak pojď Sando, zaber, to je dělo, dělej, pořádně prohní ten prut. To je ty promy. No, ty vole, tady jsem. Ano, to je přes dva. Tady na 20, 20. No. Děláš si prděl, To je jinak stavění, ty lidi. Známo fešáka. Krásný.
kuče, ty vole. Nádherná ryba. Tohle ještě udělám tak. Stando, ty vole, vře ty. Já. To tam. Nádherný sumec, podvečer, bouchnu to. Ještě jsme ho neměřili, má určitě přes 2 metry. Krásná ryba. Bojoval statečně v proudu. Tak, opravdu, Standa si to užil. Byla rána, že ho máme vytáhl z lodě. Pešák, někde se jako má palici. Nádherná ryba. Tak, sumíku. Jak to dělá moje manželka vždycky. Pusu. Moc díky. Zabojoval si v tom proudu neskutečný. Krásná 222 první. Pecka. Super, zvedni. Díško. Tak moc děkujeme za krásný souboj. To je potras. Tak už je. Ale ryba. Co to kurva je za rybu? Tak máme tu konec. Loučíme se s pádem. A už se nám žádná ryba nepovedla. Bohužel. Myslím, že jsme si šáli až na dno. Zkoušeli jsme fakt všechno, co šlo. Ale bylo to strašně těžký. A prostě pád nějak jako nepřekvapil. No. To, co všichni říkali, že to bude těžký, tak to bylo. Jsme rádi, že se povedla aspoň ta jedna ryba. Ty dny tady zkoušení fakt všeho možného ježdění, hledání míst je málo. Co to víc, tady na to budu určitě. Takže se příště nějak vrátíme a musíme se ještě... Ale 100 kilo jsme viděli. Viděli jsme, no, na echo. Krásný ryby, fakt je 100 kilo ryby jsme viděli na echolotu. Ale to je málo, je potřeba mít na břehu. Tak jo, no, takže zase příště a budeme je to trošku tady dlužit. Musíme to vrátit, tak se mějte, čus.